Čauky lásky, vítám vás u dnešního videa a v dnešním videu jsem si pro vás připravila unboxing z mídlového světa. V předešlých videích jsem vám někde zmiňovala, že bych vám chtěla udělat DIY, jak kdyby přírodní kosmetiky, co si dělám doma, a už jsem si objednala maličkatý balíček, takže teď vám ukážu, co jsem si objednala a s čím v následujících videích budeme vlastně pracovat. Ani jsem ho nerozbalila, ať to máme jako premiéru komplet, takže se na to vrhnu. Musím říct, že já z mídlového světa objednávám celkem pravidelně. Já tu kosmetiku totiž velice ráda dávám třeba k svátkům, k narozeninám i své rodině, kamarádům a podobně, a hodně ráda třeba i v masérně to dávám jako dáreček k dárkovému poukazu. Neprodávám to, a to by mě asi nebavilo dělat tak ve velkém, ale mám toho opravdu objednaného hodně, protože po Vánocích, co jsem dávala všem dárečky, tak už nemám doma nic, kromě jenom vůní a barviva. Co musím říct, mídlový svět to vždycky brutálně probaluje, což je fajn, ale taky, jakože řekla bych, že to víceméně objednávám z toho mídlového světa, protože žádný jiný e-shop s mídlama nemá tak rozsáhlý sortiment. Ale kdyby byl nějaký ten e-shop, objednávám asi určitě jinde, protože mnohokrát se mi stalo, že jsem měla zaměněné vůně. Hodně často tam nebývají skladem vůně, které chci. Teď jeden produkt, který nebudu předbíhat, ukážu vám, až se k tomu dostanu, tak vlastně ve větším balení je vlastně levnější, ale prostě velké balení mají vyprodané a prodávají jenom ty malé, prostě asi, aby to měli dražší objednávky lidi. Za tenhle obří balík jsem dala tuším něco kolem 3 000 nebo přes 3 000, ale mám tam pár věcí i pro sestru, ta ráda taky tvoří, takže uvidíme. Co tady mám na povrchu jako první, tak jsou dózy, do kterých já dávám všem jak kdyby soli. Koupelové soli. Vždycky já mám koupený 25-kilový obří balík mořské soli. Tu mořskou sůl kupuju vždycky někde v Brně a teď si nejsou jistá kde. Je to vlastně mořská sůl do bazénu. Je výborná, nedráždí pokožku. Zkusím zjistit vlastně, kam to jezdíváme, ale teď si nespomenu, nevím. Ale je úžasná a opravdu, když to sůl nabarvíte, navoňáte, dáte ji do dózy, já většinou ještě dám třeba pytlovinu okolo toho vršku, zavážu to jutovým provázkem a vypadá to hrozně krásně. Určitě vám to ukážu ve videí, jak budeme tvořit koupelové soli. Je to velmi jednoduché, všechny ty věci jsou celkem narychlo na přípravu, takže vám třeba spojím vždycky dvě věci do jednoho, ať nemáme třeba dvouminutové videa a podobně. Takže oddělám si dózy na soli. Co tady mám? Tu jsem si objednala jako novinku. Chci vyzkoušet jak kdyby sprchové gely. Já jsem je dřív dělávala, ale pak se to nějak změnilo, ta receptura, a už mi nešly. Nějak byly řídké, nebylo to ono, ale teď jsem si objednala znovu dózy takové na ty sprchové gely a určitě to chci znovu vyzkoušet, takže jsem hodně zvědavá. Teď vás trošku stopnu, protože oddělám všechny ty obaly, co tu mám, ať tedy nerachotím, a ukážu vám vlastně zbytek věcí, až se k tomu propracuju. Tak už jsem se k tomu všemu dostala, bylo to celkem rychle. Takže půjdeme dál na produkty. Tady nevím, co jsem si objednala. Jo, je to šlehané koupelové máslo. Musím říct, že šlehané koupelové máslo opravdu miluju. Můžu říct, že je mám asi i radši než dnes ty Dante a tu La Florentinu jako sprcháče. Určitě vám ve videu ukážu, jak se vyrábí, a určitě je to strašně krásné jako dáreček. A já jsem teď na Vánoce dávala vlastně skleněné dózy z IKEA. Měla jsem jednu menší, do toho jsem udělala to šlehané máslo, jednu větší tu skleněnou, do toho jsem udělala jak kdyby sůl. A vlastně ještě k tomu glycerinové mýdla.
Můžeme si určitě v těch následujících videích ukázat, jak balím ty dárečky. A já to vždycky dávám do celofánu jako balíček, takže jsem zvědavá, jestli se vám to líbí a nadchnete se pro to jako já, pro takové dárečkování z těchto mídel. A určitě je teda i používám a třeba je na další Vánoce vyrobíte taky. Takže šlehané koupelové máslo. Je to taková vlastně hmota. A nemá víceméně žádnou parfumaci, protože barvu a vůni si tam přidáme podle svých představ. A to je vlastně takový produkt, který si vyšleháme a vidím, že mě to dali úplně v bombastickém balení, že je to s pevným víčkem, takže já si asi odstraním nějakým způsobem tu nálepku a dám si to do koupelny vlastně v tady tomto balení. Je to super a jsem strašně úplně natěšená na to a už se strašně těším. Opravdu to nemá žádnou vůni, ale už se těším, až to budeme společně šlehat a věřím, že vás to nadchne taky. Takže jako další, jo. Je, já jsem si objednala dvě ty balení, aha. Jako další jsem si objednala mýdlový koncentrát. Je to na ten sprcháč, já teda myslela, že jsem si objednala jenom jeden, ale objednala jsem si dva. Takže budu zvědavá, jestli se mi to podaří, jestli se mi to nepodaří. Já i ty řídké použila zase jako, jako pěny do koupele. Takže určitě opět spolu uděláme i sprchový gel. Takže už budeme mít šlehané máslo na tělo. To teda dokonale hydratuje. Kdo máte suchou a vysušenou pleť, tak uvidíte, jak to šlehané máslo je dokonalé. Tedy ten sprcháček si taky spolu vyrobíme a už se na to strašně těším. Já vím, že je to trapné, že to budu říkat několikrát ve videu, ale z tohoto balíčku mám tak strašnou radost. Doufám, že to jde i vidět. Mnohem větší třeba, než mi dojdou nějaké šampony vyrobené, že mě strašně baví si to vyrobit sama všechno podle svých představ. Takže, to budou sprcháčky. Teď jsem si dál objednala, mám tu teda moc, těch šlehaných másel. Jo, tady právě to šlehané máslo bylo ještě ve větším a bylo mnohem levnější, ale to už prostě měli vyprodané. Ale nevadí, já jsem si objednala opravdu zásobu, protože už se na to šíleně těším. A to budu asi používat teď non-stop, takže toho bude fakt asi málo vyspotřebováno. Tak, pak jsem si tady objednala mýdlová hmota a ta by měla být s kozím mlékem a není. Krucíš. No, tak to je jenom taková bílá mléčná hmota, která dělá strašně krásný efekt na obrázkové mýdla. Ty si určitě ukážeme ty formičky a ty mýdla, jak vypadají, až to budeme tvořit. Takže zatím vám to ukazuju jenom takto v pytlíčku, že jsou to vlastně takové velké krychle. Pak tady mám klasickou mýdlovou hmotu čirou. Ta je taky jakože bez vůně, bez parfemace, bez barviva. Takže to už si pak taky ukážeme, jak s tím dále budeme pokračovat. Každé to balení je vlastně po kilech. Já tady těch kilo mám objednaných víc, ale to vám asi nebudu víc balení takto ukazovat. Stačí to jedno. Jakože ten mýdlový svět prodává i myslím v 25-kilovém balení, ale to mě je třeba na nic, když to mám fakt akorát pro sebe a pro kamarádky jako dáreček. Pak jsem si tady objednala, měli tam ve slevě. Já už sama jednu mám. Dezinfekci klasickou. Jo, bylo to za 49 korun litr, což je teda úplně zapakatel. Takže jsem si to objednala, prostě dezinfekci víme, na co teď furt potřebujeme. Objednala jsem si kukuřičný škrob. Otázka zní, nemám tady další suroviny, protože je mám doma. Otázka zní, napište mi dole do komentáře, co budeme vyrábět z kukuřičného škrobu na kosmetiku, za kosmetiku. Jsem zvědavá, jestli víte, do čeho se kukuřičný škrob dává a určitě to bude v jednom videu. Upřímně doufám, že se mi ten výrobek podaří, protože kolikrát se mi podařil a kolikrát ne. Takže určitě napište,
Co si myslíte, že to bude a jestli to vyrábíte taky doma? Potom tady mám jenom maličko, to si objednávala víceméně sestra, protože já mám doma zásobu, tak si objednávala vlastně vůně a barviva. Chodí to buď v balení po 10 ml, nebo toto je 30 nebo 50, po 30. 10, 30 a já mývám ještě většinou 100 ml, protože já si to dávám třeba i do aromalampy, protože vím, že je to čistě přírodní a že vlastně nevdechuju žádné jak kdyby ty chemické silice, nic špatného, že je to fajn. Takže asi tak. Ty tady mám opravdu ještě ty hmoty, ale tím vás asi zatěžovat nebudu. Chtěla bych říct, že ten mýdlový svět má opravdu největší rozsah. Není to, opakuju, žádná spolupráce. Každopádně, kdyby mě to mýdlový svět chtěl platit, klidně může, nebudu se zlobit. Ale musím upozornit, věčně tam nemají výrobky, nemají to ve větších baleních věčně, jo, kolikrát to zamění, jako mají tam velký výběr, ale řekla bych, že prostě ať si v tom udělají pořádek. Tady vidím, že mám ještě jsem něco přehlédla, takže nejsme u konce, jo. Tohle vám ukazovat nebudu, protože to by byla velká rada, co budeme vyrábět z toho kukuřičného škrobu. Tady jsem si ještě objednala takové roztomilé úplně krabičky ve tvaru kytičky a budu si dělat přírodní balzám na rty. Takže tak. Musím říct, že se strašně těším, až všechno s váma vyzkouším a prostě bude to boží. Určitě vím, že vás to chytne, že se vám to bude líbit a musíte mi pak dole do komentáře dát fotky, co z toho vy vyrobíte, protože já věřím, že to je prostě boží. Takže tak. Takže to je k dnešnímu videu úplně všechno. Více podrobností vám dám ke každému videu, jak tu danou věc budu vyrábět. Takže budu se na vás těšit u dalšího videa. Určitě mi můžete psat zase na Instagramu, důle do komentáře, dejte mi like. Pokud mě nezdílíte, 100% sdílejte, už je nás tu dost, takže věřím, že nás tady bude za chvíli ještě víc. Tak mějte se krásně, lásky, a u dalšího videa. Čauky!